A zdarec lidi, vás vítám u nového let's play z GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu já, Kill. Demonster. A medvěd. Ano, přesně tak, je tu s náma i Grizzly. Dobře. Budíš. Grizzly je teďka admin, takže si ho trošku nevšimejte. Bože. Demonstre, ujedem mu, protože toto bude let's play. No ale dlouho tak, jo, tady mám papírek zrovna nachystaný. Můžeš jenom ubalit. Pěkně řečeno, Demonstre. Dobře, mám tady papírek, na kterém je napsané, co jsem vám všecko chtěl říct za tu dobu, co jsem tady nebyl. Takže, co je to... Počkej, já to nemůžu přečíst, čověče. Jo, proč jsem byl neaktivní, takže... To vysvětlím i já, klidně, on si prostě našel kluka a... Já ho zabiju. Když si pak domyslete. Dobře. Spíš jenom máš 15 dámky. No, to taky, takže... Zaprvé došly mi nápady, no to jsem si vymyslel, dobrý. Chtěl jsem, abyste se dívali na jinší videa, to taky. Takže točil jsem z Mafie 2 a takové tyto Crysis 3, takže chtěl jsem, abyste se podívali trošku na to, protože super, pořád GTAčko, to je pořád dokola. Ale samozřejmě nechci říct, že mě to nebaví, do prdů s Grizzlym. Já se pokusím tady tyto slova buď vypípovat, anebo fakt je neříkat. Nech to tak. No, nenechám to tak. Barák. Ať ví, jaký jsi ve skutečnosti. No, plešku. No tak to aby pak neskončil blázinci. Jako Kill před několika měsíci. No dobře. No a s tím... Prosím tě, Grizzly, nech mě teďka mluvit, jo. Ne, Grizzly, fakt, prosím. Jo, tak mluv ty, vole. No dobře, takže. A proč jsem byl neaktivní, k tomu ještě, to ještě vysvětluji tady tyto moje problémy ve škole. Takže známky, vypustil jsem. Dobře, vypustil jsem hasičák, paráda. Ve škole. Ve škole, samozřejmě. Potom jsem měl problémy s rasismem, že jo, Grizzly. Jej. Zabiju. Já, Grizzly. Prosím. Černý cigán. Ty vole, já už dopíšťali už. Dobře, takže teďka tady vlastně, jestli už víte, tak 22. 23. budou přijímačky na střední školy, takže chodím no, na takové, jak to říct, na nečisto. Přípravné kurzy. Na nečisto. A opravdu mě nepomáhají, protože tam dělám většinou bordel, vlastně už jsou učitelka. A opisuješ ode mě. No, to taky. A podepisuju se za Adolfa Hitlera. Jak ta učitelka, že prý. Tak, jak to četla hnedka ze začátku. Adolf Hitler, jak řekl, je tady. No tak Adolf Hitler tady s náma asi dneska není. Tyhle, já úplně, no Stalin tam taky byl, to bylo v druhých testech na češtinu. A trochu jsem to tak spojil a dal jsem tam pin Stalin. Taky. Tyhle, Grizzly, já tě vyhodím ze Skype, já to myslím už vážně. Lesba. Ne, já tě fakt vyhodím. Nenech se rozhodit. Jo. Klidu, jeď. No a jestli vlastně tady tyto přijímačky 22. 23. nezvládnu, tak to bude opravdu velký problém pro můj kanál. A to je pro tebe. A i pro mě právě, že tak. A i pro tvůj kanál, anál. A jak už jsem říkal, tak dívejte se na naše videa z Mafie 2, z Crysis 3, protože tam tolik málo zhlédnutí a lajku, sice ta Mafia, tam jich bylo celkem dost, ale určitě... No, dobře, ignorace. No, tam se zrovna nechtěl vět. Tu prdele, jo, tak. Budu muset pít. Tady pak záleží na nějakou prdele, jako. No, prosím tě, Gry. Dobře. Já už to chci dočíst, ten malinký papírek poznámkový, dobře. Tak jsi to ubal. Potom... Já se zabiju. Potom, co je těžké, aby jsme se společně sešli, ano, Davkom tady, zase jsem ho nezastihl na Skypeu, teďka Demonster byl na chatě a takové tyto věci, takže je to těžké, aby jsme se společně sešli a natočili let's play.
Pak, jo, zrovna je to tady napsané. Grizzly má pořád připomínky k MTA. Ano, je to tu právě, že napsané na tomto papírku. Jo, já tady mávám před monitorem, vy ho nevidíte. Já ho vidím. No, dobře, tak ty ho třeba vidíš, ale... Já ho umím telepaty, tak jako na mě si nedovolujte. Ano, ano. A vlastně tak, no, takže... Demonstruje trochu to zeslab tu střelbu. Já mám ticho, to si musíš zeslabit ty. Aha, dobře. Ty zmrde. A Grizzly, jo a tady když otočím papírek, tady je tady napsané, jo jo. První to začalo tak s Grizzlym, že on začal s holkama na superpadbě, že? První přišla tamta, pak tamta a další takové věci. Mlč. Že? Mlč. Přesně tak. Ano, nebudu to říkat, ale prostě... Kvůli zales. Kvůli tady tomuto... Pane bože! Zales. Tak. Mute 105 do inzera. A vlastně... Já jsem to zkoušel, to jsem ti ještě kdysi neříkal, jak jsem zkoušel taky něco zkusit s holkou noha. Potom... No, povídej. Potom píšu, no a pak po několika zprávách se rozumím, že to byl kluk, no. takže jsem hnedka s tím to skončil, protože to mám to i kdesi natočené, nevím, jestli už jsem to nevím, a zaprvé jsem byl opravdu, no ale to je jedno. Dále, za páté odběratele, děkuji za 300 odběratelů, děkuji už je aj dokonce 400 odběratelů, takže to je neuvěřitelné, já vám strašně děkuji za tyto odběratele, protože fakt mě to motivuje dál točit, motivuje mě to další nápady a samozřejmě dělám to jenom pro vás tady tyto videa. No a tak no, vlastně a kvůli, nebo ne kvůli, vlastně díky těmto odběratelům mě napadlo, že bychom mohli udělat sraz na superpařbě. Byl by to veřejný sraz, konal by se možná na letišti Nevada, pak by se jelo, či já se ještě upravím káru a... Já bych mohl udělat akci, no. Pak. No, právě že s tebou chci ještě potom o tom mluvit, ale... Admin. Ale jelo by se možná na Mount Chilian, to ještě nevím, kdyby to přesně bylo, možná o práskách. A potom ještě, až bys nedosáhli buď 500 nebo 1000 odběratelů dokonce, tak by byl takový bonus, kterého byste si ani, no to je jedno prostě. S Demonstrovi jsem o tom říkal, že jo. No, už se těším. No, no neříkej prostě o tom, ale jestli to vyjde, tak to bude opravdu sranda, no. Takže děkuju moc. A chci, aby se to vlezli videa do 20 minut. Pak je tu napsané, že už pracuju na facebookové stránce, možná už bude teďka v popisku videa. Ještě už celou nemám hotovo, protože se učím na v Photoshopu. Zkouším tam udělat nějakou úvodní obrazovku. No tak to bych ti mohl pomoct, ale... Jo, tak klidně někdy potom bys nemohli. Já jsem ve Photoshopu pracoval. No ale já budu postupovat dál a dám prostor aj Demonsterovi mluvit, že? Tak já ani nemám co říct. No ale něco řekneš, tak je, teďka zase chvíli vás přeruším. Dále, otočím papírek, jo. Pokud někdo umíte vytvořit server na GTA San Andreas multiplayer, může být aj přes Hamachi, protože chci vytvořit jenom tak pro 6, pro 8 lidí server, kde by jsme točili nějaké zkoušky, testovali a takové věci. Já už jsem o tom kdysi říkal, ale neptal jsem se nikoho, jestli někdo má s tím zkušenosti. A jestli někdo s tím má zkušenosti vytvořit server nějaký a už jako vytvořil pár serverů, byl tam admin a někde si co si ví, jak to funguje, tak určitě se mě ozvěte, budu rád a opravdu budu vám vděčný. Dále se trochu změnila naše webová stránka, je tam nová anketa, kde můžete... Promiňte, já jsem měl chrchel. kde můžete... Co to tady mám napsat? Jo, kde můžete ohodnotit, které videa se vám z čeho líbí, jestli nejvíc GTAčka, pak je tam Mafia, GTA 4 a takové tady... GTA. Ano, ano, ano. No a takže tam můžete potom nám napsat.
A já bych asi měl. Já to mám asi všechno z tohoto papírku. Jenom jestli na konci tohoto videa nebude 20 lajků, tak opravdu. No. Jakože asi nebude. Jakože asi nebude. Tak nebude další let's play z jiné hry třeba. Teďka opravdu nebudu mít čas kvůli těm přijímačkám, budou se dělat testy s CIO a kde si já s to mám hrůzu, kurně už stojí chlupy na prdeli z toho. Nemůžu chudák ani spat, tak vždycky se potěším se svojí rukou a pak to jde rychleji. Nemám otevřené dveře. No, jsem se legro, že jsou doma. No. Ej, stůj ty vole, kam ne, jdeš? Ne, protože ty tě pořád do mě bouráš, už to nebaví. No tak já už nebudu bourat, ale stůj. Kde jste? Jaké město? Počí, ty nesedíš vedle. Ne. já jsem si tě nevšiml, já jsem se, že sedíš pořád vedle mě. Demonstre. Ty, ne, no. ty nemáš prémium, aha. Nemá, no. Nemá, kde jsi teda? Kde se ty? Jaké město? San Fierro. Ty kouká. Počkej, budeš u mechanika, že? Jo. Počkej, já si jdu ještě toto natankovat. No já taky ty vole, já mám jenom 4 litry. No já mám 13 litrů, ale už mě to svítí červeně. No já 4 vole. A pojedeme z té, pojedeme na ten hřbitov, kde leží naši slavní politici. Nebo budou ležet, ještě neleží. Ej. Ej. No. Kile. Ano. Proč pořád držím ten papír v ruce? Máme si 30 litrů a jo, dobrý, to by stačilo. No, jak jsi začal tu tému s holkama? Ne, prosím tě, dál to nerozebírej. Ty máš. Tak já už jsem s ním dávno skončil, vole. Hezky, hezky. Mám tady jednu kamarádku. Už 3 měsíce. Já si s tím sranu, ty s tím skončil, není možné grize, tě musím poprvé pochválit, to se ani pravda. Evo skončil, no, spíš oni skončili. Ještě mě, že kluci tady skončili. tak jsou to mechanika, kde jsi? Tak mě to znovu spadlo, asi budu muset restartovat. Co? Kompl. Aha, já tě vidím. Tam jste. Ano. Takže chvilku počkej, jo? Když tak se připoj do oboru a nevolej mi, jo? Jako, já bych to musel zhazovat celé. Dobře, tak zatím. Jo, tak čau, ahoj. Měj se, brácho. No No a Kill nám trošku steplal a vlastně našel si tady kluka jednoho, o kterým nám tady už říkal a napsal o něm i knihu, jmenuje se Jak jsem poznal vašeho tátu. A normálně, je to bomba, je to bestseller, doporučuji si to přečíst. Kde jsi? Já nevím. A cheat 50. No, Heizel je rychlejší. Ty. No, co? Grizzly. Ne. Já nemám hlavu.